Brno se rozkládá na jihovýchodě České republiky a je přirozeným i správním centrem Jižní Moravy. Navštivme druhé největší město v České republice. Město s bohatou historií, které se nachází v klimaticky vlídných podmínkách, v kotlině mezi Českomoravskou vrchovinou a nížinami Jižní Moravy. Z věží katedrály na Petrově ohlašují zvony poledne o hodinu dříve. Touto kuriozitou uctívají Brňané hrdinství předků, kteří za 30leté války ubránili město proti švédské přesile. Podle pověsti švédský generál Torstensson po několika měsících obléhání prohlásil, že se dobyvatelé musí zmocnit Brna dříve, než se bude na Petrově zvonit poledne. Velitel obránců Raduj de Suš použil lsti a přikázal zvonit poledne už v 11 hodin. Pro Švédy to byl pokyn, aby odtáhli. Vojenský velitel dnes schlíží ze Špilberku na město, které pomohl ubránit. Funkcionalisté stáli u zrodu brněnského výstaviště, které se proslavilo po celé Evropě. Každoročně se zde konají desítky mezinárodních veletrhů, módních přehlídek a dalších akcí. Tradiční je už také brněnská přehlídka ohňostrojů Ignis Brunensis, barevná představení nad městem nebo nad brněnskou přehradou, doprovázená hudbou, sledují vždy počátkem léta davy diváků. Při výšce parníkem po hladině přehradní nádrže se před námi na skalním vrchu vyloupne silueta hradu Veveří. Podle pověsti ho v 11. století dal postavit vévoda Konrád poté, co ve zdejších hlubokých lesích zabloudil při lovu veverek. Brno dýchá svébytnou atmosférou. Nelze se divit, že se návštěvníci do města pod katedrálou na Petrově rádi vracejí.